He's gone cold and wondering why. Ale děkuji. On streamuje na Twitch, čurák, vole. Halo, jak mě... Ne, to není pravda. Hey, yo, what's up, boys and grills, já jsem Matthew, nový Omegle, jdeme na to. Co zas na mě to? Ať přestanu do píči, jde to všechno do auta. Nazdar, jak se vede? Tě natáčíš na TikTok nebo na něco? Na YouTube. Na YouTube. To budeme velmi dobré. Jako můžete, no. Tak nám zahraj něco, a ne, ať pojď nám sem napiš to na YouTube, ať si tě můžeme najít. Dobře, od Eminema. Jo, tak to dej. Tak to dej. My teeth gone cold, I'm wondering why. Got out of bed at all, the morning rain clouds up my window, and I can't see at all. And even if I could, it'd all be grey, but a picture of my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad. Děkuji. A to si cíknem. Kdybys to rozjebal, ale... Umíš něco dalšího? Jo... Třeba Miley Cyrus? Cože? Miley Cyrus? Ne. Flower. Počkej, ale to můžu zkusit najít akordy. When I need to say... Můžeš hrát podle sluchu? Neumím. Podle noc vždycky. Já si kouknu, jestli je tam kapo. Bude to úplně hrozný určitě, ale aspoň to zkusím. I can buy my sunflowers. Ne, to nedám, kámo, to je hrozně. Já nikdy na první pokus to, vole, nefituju. Umím od Beatles Let It Be aspoň trochu. Jo, to můžeš, to je dobrý. Let it be, let it be. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me. Speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me. Speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Děkuji. Zabiják. No nic, hele, já děkuju za poslech, děkuju, že jste fajn lidi, to se tady taky nevidí moc často. A mějte se hezky, užívejte zbytek večera. Tak čau, čau. Čau. Chábři. Ahoj. Ahoj. Jak se vede? Dobře. To je dobře. Můžeš skipnout nebo? Jo, můžeš skipnout. Dobře. Ty máš kytaru, ty hraješ na kytaru? Mám ji na ozdobu. Taky mám kytaru. Taky na ozdobu? Ne, lag. Jste zpátky. Jak se vede jinak? Výborně. Máš hezkou kačenku na tom. Děkuju. Bliká, ale není to moc vidět, ale bliká. Tak, hej, zahraj nám něco, prosím. Okej. Z posledních pocitů poskládám ještě jednu úžasnou chvíli. Je to tím, že jsi tu. Možná tím, že kdysi jsme byli ty a já. Nahý tělo, neříkej, že jinak jsi to chtěla. Tak neříkej mi nic. Stala se do noci, zničila nic moje platonická láska, unavená zmocnění, usínám vedle tebe něco ve mně páska, hádání probuzení a slova o štěstí, neboj se to nic není. Pohled na kouzlení a prázdný náměstí na znamení. Děkuji. Ty jako tohle to máš na ozdobu, tak já jsem papež. Ne, ale tak já neumím na kytaru moc. Jako... To jsou akordy. To jsou akordy, to si každý zahraje. Ne... No, to je lepší. Tak teď jsem dostal třeba nejhorší flashbang v životě a to tady na sebe svítím, vole, světlem.
Tak jo, hele, já asi půjdu dál. Dobře. Mějte se hezky, užívejte večera. Pa, pa. Tyhle. Kam Borka byla úplně v tranzu. Ok, jestli se ti to líbí, tak mi dej like, odběr, follow, dej mi follow na IG. Mám tam moc dobré fotky, fakt moc dobré. Zaspívej mi. Tak jo. Že seš to ty. My day's gone cold and wondering why. Get out of bed at all. The morning clouds out my window. And I can't see it all. And even if I could, it'd all be great. But to be sure, it reminds me it's not so bad. It's not so bad. Bej tady ručička, na TikToku hned je posílám 10. Děkuji, děkuji. Odstříme na Twitch čurák, vole. Halo, jak mě... Ne, to není pravda. Můžeme si promluvit o tom, jak byla Borka v tranzu předtím. Chcete zahrát cokoliv. Podvod. Jenom si najdu jako díky. Na dlaně jednu z tvých řas do tmy se kouká. Hraju si písničky tvý, co jsem ti psal. Je skoro půlnoc a z kostela zvon mi noc připomíná. Půjdu se mejt a pozhasínám, co bude dál. Polštář dopisů pár, co poslala zdává. Píšeš, že ráda mě máš a trápí tě stesk. Je skoro půlnoc a z kostela zvon mi noc připomíná. Půjdu se mejt a pozhasínám, co bude dál. Ahoj. Čau. Jak je? Cože? Jak je? Dobrý, co vy? To. To je dobře. Vy máte žárovkový světýlka, já mám taky žárovkový světýlka. Jo. Ale nesvítí. Jak to? Protože by nebylo vidět vůči všem těm neonům. Jsme byli ty a já, a dvě nahý těla. Tak neříkej, že jinak si to chtěla. Tak neříkej, neříkej, neříkej mi nic. Stala se s noci, z ničeho nic, moje platonická láska. Unavé zmizí, musí nám vedle tebe něco ve mně praská. A ranní probuzení a slova o štěstí, neboj se to nic není. Pohled na okouzlení a prázdný náměstí na znamení. Ty zpíváš mega hezky. Děkuji, děkuji. Jde ti to. Děkuji velice. Můžu vám zaspívat ještě něco, co jsem složil? Nebo tak jo. Složil, jakoby. Mám malej kousek a čekám, až Chábr dopíše jeho část. To je hezký. Děkuji, děkuji. Tak jo, hele, tak já jdu asi dál a vy užívejte večera. Děkujeme. Čau. Čau. OK, tohle je konec videa. Jestli se ti video líbilo, tak mi dej like a odběr. A napiš mi do komentů, co bych mohl zlepšit, nebo jakou songu bych se měl naučit. Děkuji. Máš hezkou gitaru. Máš hezký brejličky. Od tvojí páničky máš tam piano, přihraješ na bicí, který stopám vysoko.